tequila. Takže pasé lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme spíš takovou kravinku. Jsem tady s Taniou a N. Nazar! A my jsme se nějak tak přemýšleli a chtěli bychom zkusit jinou trošičku malinkatou změnu vlasů. Já si myslím, že já se asi osobně vrátím zpátky ke svým na bok, protože jsem s nima spokojená, ale chci vyzkoušet taky s něčím jiným, takže si to vyzkouším asi do soboty a pak se vrátím zpátky jako to. Já možná díl, ale v pohodě. Uvidím, no, já taky uvidím, ale určitě se vrátím na bok, to vám slibuju. Přísahám tady. A já jdu teda do svého obchodu a tam jde do svého. No já jdu pryč, protože já nesmím vidět, víte, jako podřadný tvor a slouha, tady musím nosit tašky a čistit jim koně a chápete to. Teď to podřadný tvorové. Myslím, že teďkon chce ten Storm napít, takže mu dej napít. Tak, tady jsou moje vlásky. Docela drahý, ale... Oh my god, už je to tady. Oh, jo. Oh my godness, já to zajímavá změna. Oh, to se mi docela líbí. Je to zajímavý. Musím. To je úžasný, to je úžasný, oh my god, jsi zblázal. Makotan, kde jsi? Já tam jdu a tam jo, stůj. Oh, ty jsi zala černý. Oh my godness. Ano. Hej, vám to sluší, hokej. Okay. Ale konečně změna, to je úplně úžasný. Jo, pocit, no, konečně vidím, že jsi dlouho, ale pak se zase vrátí. No možná ne, zase tak dlouho. Já taky nevím ještě, ale vím, že se vrátím. Já vím, že se vrátím, ale vím, že si to chci užít, ale ou, dost se mi to líbí. Vidíte, já vím, že moje můj druh vlásku je úžasný, já vám to říkala. Já vám nejistí, nikdo ti to nechce. Ne, moje jsou nejistí. Jasně. No, takže tohle byla celá kravinka, vlastně jsme vám jenom ukázali, že jsme si změnili vlasy na tyto, docela dost zajímavý, líbí se mi. Jsem čekala, že si Tan vezme červený, ale černý mi ji sluší. Já jsem chtěla červený, ale zase jsem nechtěla mít tak N, takže. Že my se tady s vámi loučíme a čus. Čus. Čau se.